Takže ahoj, tady Áďa zase, jo. Ahoj, tady Ája. Ahoj, tady Áďo. Dneska máme video kdo je kdo, takže nejdřív Áďa ukáže, kdo budu já, protože bychom to pak viděli, jestli to drželi začvat. Takže, mi si to po mně přečtete. Už to máš? Je dobrý, jo. Tak já to pošlu tam, jdi pryč. Matuš. Dobrý. Pojď, Alice. Tak teďka. Dobrý. Budeme si to jako držet u sebe. Takže jsem kluk? Ne, tak ne, aha. Jsem kluk? Ne. Jo. Koukali jsme se dneska na jeho videa? Ne. Takže mám let's play. Nejsi kluk. Já jsem holka. Řekl si, jo. Koukali jsme na jeho videa? Ne. Takže je ze Slovenska. Jo. Je to Matuš. Jo. Takže Harla, takže bod pro mě. Je z Česka? Jo, je. Je to Lucka? Jo. Tak už to. Ne. Napiš to. Já se nejdřív napíšu to. Jasně. Tak nejdřív ukážu já, jo? Zaspi si uči a zpívej. Jan Zelenka. V pohodě! Jan. Dobrý. Tak začni. Jsem holka? Ne. Jsem kluk? Ne. Koukali jsme se dneska na jeho videa? Ne. Koukali jsme se dneska na její videa? Jestli holka. Koukali jsme se dneska na jeho videa? Jo, jedno jsme viděli. Exploder. Jo. Takže Takže jsem kluka. To může být. Poradím ti, seš gay. Takže zelený. Jo. Tak jako z malou nápovědu. To nevadí. A poslední. Poslední. Dáme ještě dvě. Tak takže nebo dáme poslední teda. Můžu? Tak. Já to nevěděla. Hagi. Hagi. Ty, protože jsi vyhrál? Jsem kluk? Ne. Jsem holka? Ne. Jako já jsem holka. Jsem holka, jo? Jsem... Co bych mohla být? Je mi nad 18? Pod 18. Jo. Jsem český youtuber. Jo. Koukali jsme se dneska na jeho videa? Jo. Já natáčím s Pavlem. Jo. Jo. Natáčí videa s Jirkou. Škoda. To je na to 18. Jo, vlastně, ale jako ta holka. Jak mi natáčí videa s Jirkou. Ty máš. Tak mi trochu porád. Její 15. Jako podle věku. Tak já nevím. A je to moje nejoblíbenější youtuberka Gabča? Co? To druhá, ne?
Já si nepamatuju, ale nevím kde. Tedy! Jo. Bych to ukazovala tak kam. Takže Tohle by bylo pro dnešní video všechno. Mějte se krásně a dejte like, odběr, komentář. Mějte se krásně a ahoj.